Rodina paní Věry žila vždy alternativní život. Její muž prožil klinickou smrt a stal se z něj mesiáš. Já jsem tady jako posel. Jako by to nebyl on? Z hůry jsem dostal poselství od Pána Boha. Aha. Poselství zachránit tento špatný svět. Vůbec se s námi nebaví. To, co bylo předtím, mě nezajímá. Nezajímá ho, jak se máme, nezajímá ho, jak se má jeho vnuk. Teď žiju krásný život. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Mám okolo sebe spoustu krásných lidí. Po těch lidech chce vlastně peníze na dobro. Asi se nechali vymýt mozek, já nevím. Je neuvěřitelný, kolik lidí na to naletí. Naprosto zanedbává svoji rodinu. On ji obětoval. Přesně. Já to řeknu takhle. On obětoval svoji rodinu. Já neubližu. Ty neubližíš? Podívej se na mámu, jak je nešťastná. Podívej se na mě. Přátelé, pojďme společně přivítat paní Věru. Věruško, seďte, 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 dobrý den. Dobrý den. Už jsem dlouho neslyšel potlesk jako v Hollywoodu. Tak, to je hezký, to vám určitě lichotí. Pojďte si udělat pohodlí u nás. Fakt, jako udělejte si jako doma v obýváku, protože budete uvolněnější, budete klidnější. Ten váš příběh totiž bude na první pohled působit možná mysticky, možná trošku bolavě. Na druhé straně takové trápení, které vy sem dneska přicházíte řešit, tak vlastně jsme ho ještě neřešili. Nikdy jsme neřešili rodinu, a troufám si říct rodinu doslova do písmene, která by si nevěděla rady s mužem, který ji bezmezně miluje, miloval, a teď je na tom trošku jinak. Tím nechci říct, ale že by ji nemiloval. Mám použít slovo, že je myšlenkama úplně někde jinde? Mám to tak zkusit? Dala bych to. Dala byste to takhle, fakt, jo. Pojďte mi říct, co se vlastně přihodilo, ale než se to stane, řekněte mi, s vaším mužem vy jste vlastně dlouho, máte dospělou dceru, máte vnučku, vnuka. Já to pletu podle sebe, já mám vnučku. Jasne. Máte vnuka, ale jsou stejně starý, mají 9 měsíců. A vašemu muži se něco přihodilo. A teď už to nechám na vás. Měla jsem muže, krásně všechno fungovalo, byl prostě zdravý, všechno. Byl pozorný, ale. Byl pozorný. Sešli jsme se. Ne. Špatně se o tom mluví. Já vím, že se o tom špatně mluví. Tak, ono, Věruško, když to vezmu tady zjednodušeně, zatím, protože já vím, co jste mi napsala, vy mě doplňujte, já vám pomůžu. Vlastně celý to manželství bylo v naprostém klidu. Vy jste nikdy neřešili vlastně nic negativního. Teď nemyslím, že jste se nikdy nehádali, ale vy jste mi tam říkali v tom dopise, že vlastně jste se hádali opravdu o maličkostech. O maličkostech, tak jak někdo říká, že kdo půjde vysypat smetí, kdo nakoupí. Tak. A váš muž jednou, a bylo to naštěstí doma, bylo to při snídani, tak utrpěl infarkt. Ano, ano. Jste zavolala tenkrát sanitku, oni ho odvezli do nemocnice. Přesně, a jsem tam jste se o něj starala vlastně. Musela starat, ano, ano. Tam bylo ale zajímavé jedno, a to mě zajímá právě hodně, on prodělal klinickou smrt. A tím. A pak se to začalo celý měnit. Co se stalo, když se vrátil domů? Tím. Pojďme přeskočit to zdraví. Co se stalo doma? Tam prostě najednou mi úplně, jako by to nebyl on, byl to prostě někdo jiný. Uh-huh. A začal chodit do parku, osobovat lidi. Stal se mesiášem. To vám tak doma jakože říkal, jakože má najednou to poslání, jakože tomu já malinko právě nerozumím. Chápu klinickou smrt tak, jak si o ní přečtu, výpovědi různých lidí, kteří údajně zažili, to všechno, co se odehrává v tu chvíli. Pro nás to jsou samozřejmě jenom dohady, domněnky. Ale vy jste zažila realitu, kdy prostě muž, který pracoval,
staral se o rodinu, tak najednou nefungoval. Místo do práce začal chodit každé ráno do parku, jak vy říkáte. Tam začal oslovovat naprosto cizí lidi. On na ně začal sahat. A co je důležitý, on jim říkal, že má poslání. Jakoby od Boha. Ano. Tam prostě, nevím, prostě jsem to nemohla strávit. Musela jsem ho přemlouvat, aby se vrátil, aby se staral dál o nás, jak se staral. Nic. Vůbec nic. Ne. Já vím, že jste proplakala spousty nocí a vlastně jste se z toho zatím vůbec nedostala. Jsem strašně rád, že jste nakonec našla tu odvahu a přišla jste vůbec sem. Jsem vám říkal, že vás v tom rozhodně nenechám. Taky musím říct na úplný začátek, že spousty věcí, které vím, tak jednak je vím od vás, vím je od vaší dcery, vím je od kamarádek vaší dcery a vím je od svých kolegů, protože já nebudu nalhávat, my jsme vyslali pár našich kolegů do toho zmíněného parku, jestli se ty věci dějí, oni se dějí. Řekněte mi ale jednu věc. Milujete svýho muže? Určitě. Chtěla bych, aby se to změnilo. Máte aspoň nějaký kamarádky, kterým se můžete svěřit? Nebo to fakt všechno nesete jenom v sobě? Protože jste mi tam psala takovou tu větu, já se stydím. Já se hrozně taky, stydím. Taky určitě. Mám prostě s tímhle problém. No, to... Já to chápu. Se nedá. Nedá se to. Váš muž byl vždycky takový povídavej, to si troufám říct, že mu vlastně zůstalo. A mě by zajímala ještě jedna věc, která je důležitá. Když přijde třeba domů z toho parku, tak věnuje se vám, baví se s váma, aspoň normálně o normálních věcech, teďka myslím třeba o vnukovi, nebo... Ne, vůbec, prostě přijde... Vyměněný člověk. Přesně. Vy jste říkala, já to fakt musím říct, vy jste říkala, že máte pocit, že kdybyste věřila na mimozemšťany, tak prostě přišel úplně cizí mimozemšťan, tak. Který vůbec neví, kam přišel a byl jenom naprogramovaný, aby přišel k vám domů. Že vlastně nic neví, o ničem nemluví, nic ho nezajímá a je to cizí člověk. No. Já vám pomůžu, abyste se tady cítila líp, protože vaše dcera je tady samozřejmě s námi. Nebrali jsme teda vnoučka, protože toho jsme nechali tátovi, aby ho pohlídal. Ale pojďme si ji poslechnout. Dobře, dobře. Já jsem z toho úplně ve stejném šoku jako máma. Když si představím, že táta chodí mezi cizí lidi do parku kázat jim nějaký boží myšlenky, tak mi to přijde úplně absurdní. Víte, já jsem si myslela, že tátu znám, ale teď si tím taky stále nejsem. Tak. No. Lucka je tady. Lucka přichází. Kluci, zdravím. Zdravím. Tak. Mamince bude líp teďka, když tu budeš s náma. Doufám. Můžu nabídnout tykání, protože máme stejně starý děti. Já vnučku, ty syna. Těší mě. Luci, maminka je na tom mizerně a věděli jsme to, když jsme ji sem zvali. Já bych přece jenom chtěl zabrousit, protože u maminky jsem moc nechtěl. Jaký byl táta dřív? Jako, prostě fakt, jako když vzpomínáš na dětství, na mládí, než jsi se vdala, než se narodil. Táta byl úplně super, vždycky se o nás staral. Byl hrozně rád, že s námi povídal, věnoval se nám. A o to větší je to teďka šok, že je prostě úplně jiný. Vůbec se s námi nebaví, nezajímá ho, jak se máme, nezajímá ho, jak se má jeho vnuk. Je to úplně nepředstavitelný, fakt je to někdo jiný. Ty jsi mi říkala, že vlastně on se, už když byl vlastně v dobách dávných a ty jsi byla mladá, říkala, až se jednou vdáš a budeš mít děti, tak se těšíme, Tak se těší na vnoučata. Myslela jsem si, že se bude chovat jinak, určitě. Takže je to takový zklamání, takový to vnitřní. Je to zklamání, i si říkám, že prostě, že malej takhle v podstatě vyrůstá bez dědy, že to není fér. Přece zaslouží si jako
tu lásku od dědy tak není určitě, to samý určitě. Jako od tatínka, že jo? Jasně. Tomu rozumím. Mě by zajímalo, jak o tom celým přemýšlíš, protože na jedné straně, když táta dostane infarkt, to musí být úplně šílený sdělení, který tě zasáhne. To rozhodně. Báli jsme se, že o něj přijdeme a samozřejmě jsme neskutečně vděční, že to přežil a že tu klinickou smrt teda prodělal, ale nakonec je, aspoň co se týče fyzické stránky, v pořádku. Hmm. Nicméně, myslím si, že člověk by čekal, že když něco takového prožije, že se potom bude snažit být co nejvíc rodinou, vážit si toho, co má. Já to cítím úplně stejně. Jasně. Ne, vídat se s cizími lidmi a na vlastní rodinu prostě úplně kašlat. Mě by zajímalo, a já teďka budu hrozně, hrozně osobní, ale a nechci vůbec se vás dotknout, ale jste věřící, nebo byl táta věřící? Jako chodili jste do kostela třeba? Nebo? To úplně ne, ale táta byl vlastně takovej, že z každé kultury, z každého náboženství si prostě vybral to nejhezčí, to, co se mu líbilo. Vždycky se snažil být takový pozitivní a i proto jsem si nikdy nemyslela, že by z něj mohl být nějaký fanatik a tak. A o to větší je to teďka překvapení, jak se chová. Víš, ale na druhé straně, vy jste, my jsme to tady ještě neříkali, já jsem to říkal jenom v úvodu, taková alternativní rodina docela. Vy fakt říct. Máte k některým věcem strašně blízko, ať už vezmu maminku, co dělá maminka, co jí baví za zájmy. Když vezmu tátu, vlastně jeho krámek, který byl. Když vezmu tebe, všechny ty bylinky, čajíčky a já nevím, co všechno. Prostě snažíme se najít si to nejhezčí ze všeho. Hmm. Že to je takový, jako tomu by se dalo říct, čistý život, že jo? Tak ne. Snažili jsme se. Ne? Snažili jste se. O to větší je to teďka zklamání. Dá se vůbec, Lucko, a teď se ptám tebe, protože maminka ta je fakt úplně u toho zdroje. Ona je prostě s tátou. Jsem to tady říkal teďka před chvílí a jako když přijde domů člověk, kterýho miluješ a on vlastně se chová tak, jako že je úplně cizí, to musí být pro mámu strašný zápřah. Ale jak ty komunikuješ s tátou teďka? Jako vídáte se vůbec? Nebo je to úplně tak, jako že se nevídáte? To by mě zajímalo. Tak já jsem měla snahu se s ním vídat, tak nějak pochopit, co se děje. Říkala jsem, že to je prostě jenom nějaký chvilkový pomatení, že třeba nějak přemluvím, aby mámě víc věnoval, protože tam opravdu obětovala všechno, co mohla a nezaslouží si to, jak se teďka chová. Ale on prostě mluví jako úplně někdo jiný a není s ním vůbec řeč, tak už jsem to vzdala. A hrozně mě to mrzí, protože jsem mám ho pořád ráda, ale je to prostě někdo jiný teďka. No. Já úplně si nejsem jistý, jaké to bude, až sem táta přijde. Vůbec si to neumím představit vůči vám, protože jsem ho ještě taky neviděl naživo. Znám ho z fotek, znám ho z takových těch potutelných videí na mobilní telefon. Mí kolegové říkali, že budu asi překvapený. Na druhé straně překvapený byly taky tvoje kamarádky. Ano, no, jak právě chodí do toho parku, mluví s cizími lidmi, káže jim o lásce a o různých věcech, tak já jsem tušila, do kterých parků zhruba chodí, ale... Byla ses tam podívat třeba? Ne, nikdy jsem neměla tu odvahu. Ne. Ale právě kamarádky ho viděly a vyprávěly mi, že se ho snažili taky přesvědčit o tom samém, co já, že by se měl vlastně nad sebou zamyslet a možná přehodnotit některé věci, ale marně. To nemělo vůbec smysl. Myslím tě, a tam je taková ta skulinka, která určitě o ní víš. To, že jsi zřídil webové stránky, má svůj účet, po těch lidech chce vlastně peníze na dobro. Oni mu je teda posílají zase? Posílají, protože asi se nechali vymýt mozek, já nevím. Prostě, ono se samozřejmě krásně poslouchá, jakože máme být na sebe hodní, máme si mít rádi a tak.
ale ve chvíli, kdy kvůli takovýmhle činnostem zanedbáváte vlastní rodinu, tak je to, tak je to hrozný. A já ty lidi upřímně řečeno nechápu. Oni jsou to bývalí narkomani, bývalí alkoholici a takový... Takže ta parta kolem táty je taková? Hmm. Fakt, jako jo. Jsou to takový zvláštní bytosti. A táta třeba, a teď mi to odpust, táta třeba jako... Byl někdy, nebo pije, nebo bral drogy? Ne, drogy rozhodně ne, ale příležitostně třeba na osově si dal skleničku šampaňského. No jo, ale tak to jako, si dáme úplně všichni, ale jen skleničku. Že teda. By to byl nějaký pijan nebo tak, drogy v životě ne. To ne. Ach, tak, holky moje. Váš táta, který byl normální táta, normální chlap, pracující chlap, byť tedy věřil v některé věci, které prostě jsou takzvaně čistý a lidi by tak měli fungovat. A vy jste tak fungovali vlastně jako celá rodina. Tak je teďka na druhé koleji. Já vůbec nevím, jak ty věci uchopit, pochopit. Samozřejmě vím a vám to nebudu nalhávat, že zase mý kolegové pracovali, hledali, chodili po těch parcích. Ptali se lidí. Vím, že existuje obálka, v té obálce zatím nevím, co je, protože i v tomto případě jsem chtěl být překvapený, ať už dobře, nebo tedy špatně. Jediné, co je ale zajímavé, že kdokoliv mluvil s tátou, a byli to i třeba kolem jdoucí, který jsme potom zastavili a ptali jsme se jich, co jim říkal. On každý mu říká ten stejný setrvačník vlastně, má to dobře vymyšlený, musím říct. A nebo v té hlavě srovnaný, to nevím. Na každý pád on nikdy nemluví o vás. Nikdy. Ale fakt jako, že nikdy. Ono to vypadá tak, že vlastně vůbec žádnou rodinu nemá. O to je to pro mě složitější v tom, že přece jenom se k vám domů alespoň vrací. Takže kdyby v tom bylo cokoliv jiného, tak přece bude s tou partou někde, nevím, budou někde bydlet všichni, protože i takhle to funguje, tu rodinu prostě eliminuje. To neudělal. To neudělal a to je to, čemu já vůbec nerozumím. Jenže on se vrací a stejně v podstatě není s námi, je duchem úplně nepřítomný. Kdyby tam nebyl, tak je to v podstatě to též, možná je to i lepší. Ale to je právě to, Luci, čemu já nechápu, netrápil. Proč se vůbec vrací, víš? Proč to je? Čemu to je? To ničemu nikomu vůbec jakože neslouží. Přesně tak, to je pravda. No, asi to tady nevymyslíme. Na druhé straně, když se o tom bavíte s mámou, tak co si myslíte? Neříkej mi, máte určitě nějakou alternativu, nebo něco vás napadlo třeba, nebo si myslíte, že opravdu klinická smrt vede k tomu, že se člověk zblázní? Já si myslím, že na psychiku to musí být obrovský nápor, uvědomit si vlastně, že na chvíli byl mrtvý a prostě teďka je zase zpátky mezi náma. Možná něco, že si řekl, tak mám druhou šanci, využiju ji, ale to všechno bychom brali, jasně, to se dá pochopit, ale že kvůli tomu naprosto zanedbával svoji rodinu. On ji obětoval, přesně. Já to řeknu takhle, on obětoval svoji rodinu na to, co mu údajně, což říká těm lidem v parku, že ho Bůh vlastně pověřil. Pověřil tím, aby kázal to dobro. Ale dobro je přece i starat se o rodinu. Ne, to je základ. A on se tomu úplně vyhýba. Toho vnuka svýho toho viděl, že dvakrát, třikrát vždycky někam spěchal. Hlavně, že se vždycky těšil na vnoučata a teďka, když máme malýho chlapečka doma, tak... Tak. To zajímá. Táta je tady. To říkám, prostě je tady. My jsme sice natočili i povídání s ním a musím říct, že ho nepustíme, ale nepustíme ho, protože to nechci já. Protože to je nesouvislá řada slov, která vlastně nedává vůbec žádný smysl, nic by nám nedala. Je to retorika, která možná zaznívá v parku a někoho okouzlí. Bývalé narkomany, tak možná.
Já si prostě nemyslím, že bychom to měli poslouchat, protože já si myslím, že táta nám to stejně zopakuje. A jestli jste připravené, tak ho sem pozveme. Jste? Zkusím. Mirek přichází. Mirku, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, posaďte se prosím na nás. Sluníčko. Ne, sluníčko. Aha. Další sluníčko. Toto je váš pozdrav? No, Mirku, já to vnímám jako pozdrav, asi je to nějaký váš rituál. Nebudu to negovat, každý má samozřejmě nějaký svůj smysl života, který najde. Já se budu snažit být racionální v těch věcech, které člověk může prožít. Některé jsem neprožil, takže je nebudu asi úplně chápat a vnímat. Chtěl bych jenom, jestli si pamatujete váš život předtím, než jste prodělal infarkt, než jste onemocněl. Pamatujete si ty věci tak, jak byly, jaký jste byl? Já jsem tady jako posel. Jako já mám poslání z hůry. To, co bylo předtím, mě nezajímá. Mirku, já vás malinko zastavím. Tady nejsme v parku teďka. Tady nejsme v parku. A já jsem vás prosil už v zákulisí, že chápu poslání, chápu určité rituály. Na druhé straně já vím, díky videům z mobilních telefonů, že když se setkáte s lidmi, se kterými se přátelíte, z vaší komunity, tak dokážete mluvit naprosto normálně. Takže vás prosím, mluvte naprosto normálně, nic nám tady nekázejte, svoji víru si prosím zatím nechejte, protože k té se dostaneme. A zkuste mi odpovědět na otázku, kterou jsem vám položil. Pamatujete si, jaký život jste vedl předtím, než jste měl infarkt? Teď žiju krásný život. Tenkrát... Co bylo předtím, mě nezajímá. Máte vedle sebe svoji dceru, máte tady manželku, ke které se vracíte. Tuším, že jsem slyšel dobře, ale vítal jste jako sluníčka svým pohlazením, což je hrozně hezký. Člověk, když to tak cítí a vnímá, je to v pořádku. Na druhé straně zahodit život, kdy jste vychovával se svojí ženou svoji dceru. Myslím si, že ty věci by měly dostat nějaký smysl, řád a zaslouží si. Obě dvě si zaslouží vaši úctu. Ano, je to určitě krásné. Mám krásnou dceru. Má hezký život, ale má teď jiný život, než mám já. Já mám teď lepší život, než jsem měl předtím. Lepší v čem? Lepší v čem? Mám okolo sebe spoustu krásných lidí, kteří jdou se mnou. Myslíte ti, co jsou po večerech v parcích, co pijí alkohol, co ať už v lehkém nebo v tvrdém berou drogy? V parcích, jako já jsem shromáždil lidi okolo sebe, kteří jdou se mnou. Kam? Mají stejné to poselství ze zhora. Tak jaké? Jak mám pojďme k tomu poselství. Pojďme k tomu poselství. Jaké poselství? Poselství zachránit tento špatný svět, který je zkažený. Tak. Svět je zkažený tím, že si ho lidé kazí sami. To je moje teorie. A jestli má někdo nějaké poselství, tak ho musí od někoho získat. Od koho jste ho získal? Já jsem ho získal z hůry. Z hůry jsem dostal poselství od Kdo Pána vám? Boha. Aha. To znamená, že když jste byl nemocný, tak se vám Pán Bůh zjevil a řekl Mirku, ty musíš... Ano, ty musíš zachránit svět. No.
O mně se všeobecně ví, že na Pána Boha nevěřím, neznamená to ale, že to nepřeju jiným, protože každý z nás věří v něco jiného. Já v prvé řadě v lidi kolem sebe, což vám je asi zřejmě teď už upřeno. Na druhé straně, i když připustím tuto víru, tak Mirku, do té doby vy jste žil docela slušný, spořádaný život, byť byl alternativní, byť byl zajímavý také svým posláním. Ať už to byla různá zájmová činnost, kterou jste všichni dělali, ať už to byla strava, jak jste jedli, ať už to byly různé rodinné hezké rituály, které jste spolu prožívali. Nevím proč, ale já prostě některým věcem u určitých lidí, a to mi promiňte, nevěřím. Nevěřím. Protože člověk, který chce kázat dobro, který pohladí svoji ženu a dceru a řekne jí sluníčko a po večerech je s lidmi, kteří, znovu opakuju, pijí alkohol ve velkém a nechovají se zrovna slušně, takže by měnili svět, tam mi to malinko neladí. Kdybyste mi teď řekl, máme někde dům, tam se scházíme, máme společné večeře, máme různé společné rituály, meditujeme tam, nevím, co si mám ještě vymyslet, pak to dává smysl. Určitě, já si myslím, že to dává smysl, protože lidé nejsou zlí. A vidíte, oni jak mluvíte najednou hezky. Ale potřebují otevřít oči. Ty potřebuješ otevřít oči, když se nestaráš o svého vnuka. Viděl jsi ho dvakrát. To ti přijde v pořádku. No, zkuste odpovědět. Ano, vím o tom, že mám krásného vnuka, ale teď se věnuji jinému světu. Současnému světu. Ten svět je pořád stejný. Vy tady sedíte na stejné sedačce, jako tady sedí vaše dcera. Kousek od vás sedí vaše žena. Sedím tady já, je tady spousta lidí. Dívá se na vás spousta lidí. Vůbec nechápu, jak zrovna vy jste mohl s prominutím oblbnout spousty lidí, kteří vám poslali peníze na účet. Nerozumím tomu. Protože mi věří. Ale v čem? Věří mému poselství. Tak mi to poselství zkuste kruci písek říct. Co to je za poselství? Po své příhodě, která se mi před časem stala, jsem dostal od Pána Boha ze zhora určité poselství, které mám sdělit dalším lidem. To poselství jsem sdělil dalším lidem. Ty lidé tomu uvěřili. Sice mnoho lidí se na to dívá negativně, ale mnoho lidí vlastně tomu i věří. A já jsem se obklopil lidma, kteří věří tomuto poselství a jdou za mnou, protože já jsem ten, který byl vyvolen zachránit tento svět. Tak, to je přesně to, co jsem vám nepustil nikomu. No, Mirku, soudě podle těch reakcí, které jsou na těch stránkách a podobně, tak těch peněz vám muselo přijít strašná spousta. Na co se ty peníze používají? Jako když to mám říct upřímně, tyto peníze byly určeny, bo i jsou zatím určeny na záchranu tohoto světa. Ale, jak to bývá, já jsem z tohoto světa chtěl zmizet. Úplně pryč. Protože ne všichni lidi jsou dobří. Vy si myslíte, že váš infarkt měl být vaším vysvobozením? To si nemyslím, jako můj infarkt, to bylo už, to je dávno minulá situace. Ale mě touto příhodou, co se mi stala, se mi vlastně otevřely oči.
a dostal jsem úplně jiný náhled na svět. No, jiný náhled na svět. Pořád nerozumím tomu jinému náhledu na svět. Já pořád vlastně ani nerozumím tomu, co máte zachránit. Vím, že když bych otevřel internet, tak mesiášů najdu asi strašnou spoustu. Budu si o nich myslet to své. Musím říct, že zatím jsem se žádným mesiášem, pokud to nebyl mesiáš, jenom který podporoval nějakou konkrétní charitativní věc, nesetkal. Ale ti lidé, kteří pomáhají lidem a jsou takzvanými mesiáši, jsou naprosto reální, realističtí a peníze, které vezmou ze svého účtu, je takhle předají na jiný účet a já vím, čemu pomáhají. Při vší úctě, ty peníze zatím leží na vašem účtu. Nechci říct, že jsme se dostali do banky a všichni nám řekli, kolik je tam peněz, to vůbec ne. Věříte všem lidem kolem sebe, s kterými se stýkáte? Ano, věřím bezpečně lidem, kteří jsou okolo mě a věřím mému poselství. Věřím jim hodně. Určitě. Myslíte si, že jsou lidé kolem vás úplatní? Že by se zkrátka nechali podplatit? Úplatní? Zatím jsem se s někým takovým nesetkal. A když se podíváte na svoji ženu, která ani nedutá, se podíváte na svoji dceru, která je víc smutná než veselá, je vám to jedno? Není mi to jedno, ale je něco mezi nebem a zemím, které je daleko silnější. No. Něco mezi nebem a zemí. Nezlob se, ale tobě přijde v pořádku, že hlásáš lásku a dobro, jak máme být na sebe všichni hodní. A pak takhle ubližuješ vlastní ženě, dceři a vlastně i vnukovi? To ti nepřijde jako naprostý pokrytectví? Já neubližuju. Ty neubližuješ? Podívej se na mámu, jak je nešťastná. Podívej se na mě. Tak si to uvědom, že ubližuješ. Víte, já jsem Věrušce vůbec nevěřil, že je možný, že přijete domů a nepromluvíte ani slovo. Teď to vypadá přesně naopak, že Věruška nepromluví ani slovo, ale já se jí vůbec nedivím. Já jsem vůbec rád, že je tady s námi. Nicméně já se teďka dostanu k těm lidem kolem vás, protože není tajemstvím a já nebudu lhát, že jsme chtěli zjistit, jak to funguje v parku. Já už jsem říkal, že jsme využili i mobilních aplikací a nahrávali různá videa, kdy jste se setkával s lidmi, ať už to byli lidé z našeho týmu nebo úplně cizí lidé. Je zvláštní, kolik energie vás stojí to přemluvit lidi, aby vám poslali peníze. Je neuvěřitelný, kolik lidí na to naletí. Jako stačí, když uvěří. To není spoustu energie. Já bych tady to téma opustil, protože já si myslím, že do něho zabředneme za chvíli znovu. Je to vlastně svým způsobem překvapení, ale překvapení hlavně pro vás. Protože my tu máme dámu, která je z té vaší komunity, kterou jste přesvědčil natolik údajně, jak vy tvrdíte, že vzala to vaše poslání za své. A přichází Tereza. Tereza, dobrý den. Dobrý den. Aha, vy mě jdete taky hladit. Dobrý den. Já myslím, že jo. Stačí, když si sednete. Já... Srodička. Bože. Jsi úžasná. Ty jsi přišla. Jo. No nic. Tak. Takže rituál už máte za sebou, bezva.
Já vím, že jsem místně nepříjemný a určitě k té vaší alternativě toho vašeho poslání se tvářím moc racionálně a možná i apaticky a tak. Já jsem myslím si docela empatický člověk, ale jsou věci, kterým prostě nevěřím. Nevěřím jim. A Terezo, mě by zajímalo, a to chci slyšet od vás, jaký Mirek je? No nic. Já myslím, že pem domů pomalu. Mirek mi změnil život. Bez Mirka bych tady nebyla dneska. Já vám taky změním život, chcete? Víte, já říkám, že jsem strašně rád, že žijeme ve století, ve kterém žijeme. Já jsem tolerantní a respektuju úplně každého, kdo žije svůj život a neobtěžuje život jiných. Navíc jsem strašně zlej na lidi, kteří využívají ať už hlouposti nebo důvěry jiných. A teď se na mě dívejte normálně, protože vás prosím, abyste mluvila tak, jako když vypijete litr vína. Zkuste mluvit normálně. Já už nepiju. Vy už nepijete. Díky Mirkovi. Jasně, takže už přesně 4 dny nepijete. Já nevím, to je minulý život, je za mnou. Minulý život před 4 to... Takže vy každý den žijete jiný život? Každý den je možno začít znovu, když se člověk rozhodne, hodí starý život za sebe a může začít znovu. Když tedy žijete tady ten zvláštní život, to znamená, že v tom životě určitě není zloba, není závist, není lež, není pokrytectví, že? Snažíme se o to. Tak my zase žijeme reálný život. Žijeme reálný život a já jsem strašně smutný z toho, že v tom reálném světě potom jsou lidé, kteří trpí. A to jsou tyto dvě dámy, které tady dneska jsou. Honzo, dej mi obálku, prosím. Věra nechápe, co se stalo s jejím manželem Mirkem. Jako by to nebyl on. Já jsem tady jako posel. Vždycky se o nás staral, o to větší je to teďka šok, že je prostě úplně jiný. Poté, co prodělal klinickou smrt, začal chodit mezi lidmi a šířit božské myšlenky. Protože já jsem ten, který byl vyvolen zachránit tento svět. Potřebuji otevřít oči. Ty potřebuješ otevřít oči, když se nestaráš o svého vnuka, viděl jsi ho dvakrát. Věřina dcera Lucie si myslí, že se otec zbláznil, ale ten tvrdí, že má poslání. Já jsem ho získal z hůry. To poslání je důležitější než jeho vlastní rodina. Takhle ubližuješ vlastní ženě, dceři a vlastně i vnukovi? Jak dopadnou dnešní nebezpečné vztahy? Po těch lidech chce vlastně peníze na dobro.
Jako stačí, když uvěří. Je neuvěřitelný, kolik lidí na to naletí. Tak, za láhev vodky. Jste řekla mému kolegovi, že Mirka znáte 8 let. To znamená, bylo to už 6 let předtím, než dostal infarkt. Ale to byla láska, to bylo opravdový. To byla láska, to bylo opravdový. Já jsem ho milovala, ještě pořád miluji. No, Mirku, ten úsměv. No, jasně. Podvodníkovi nic jiného nezbyde, než se usmívat. A dost. Za láhev whisky dokonce umíte vytáhnout 2 letenky. A nevím, proč nejsou zpáteční. My jsme chtěli prostě začít nový život, no. Tady se nedá, tady v střední Evropě. Lidi žijou pod stresem. Ale vy najednou víte, že je střední Evropa? Vy víte, že to existuje? A vy víte, že lítají letadla? Nejsem blbá, ne? Ne, určitě ne. No, Mirku, nechcete mi k tomu něco říct? Co bych k tomu měl říkat, když vy všechno víte? Že všechno víme? No nevím, třeba to, kolik máte na účtu. Ale na ten začátek, a to je jenom za litr vína, těch 2,5 milionu bude docela fajn, že? Připadá vám toto normální? No. Myslím si, že víc slov tady dneska není potřeba, Věruško. Já vím, že dneska nebezpečné vztahy nekončí vůbec bezpečně. Na druhé straně, já s dovolením tu obálku nedám vám, ale dám ji Luci, protože Lucie, tam jsou veškeré informace, které jsou zapotřebí k tomu, co se má dělat pro to, aby se peníze zase vrátily tam, odkud přišly. Prosím, je to na tobě. Věruško, hodně štěstí. Hodně štěstí. Lucko, je mi to líto. Je mi to líto. Vás dvou mi rozhodně líto není. Tak dnešní nebezpečné vztahy neskončily vůbec bezpečně, to jsem ostatně říkal. Pramení z toho jedno jediný, prosím vás, nevěřte lidem, které vůbec neznáte a chtějí po vás peníze. Je to úplný nesmysl. Nedůvěřujte, protože peníze se dají věnovat na dobré účely úplně jiným a transparentním způsobem. Mějte se hezky.